Takže tohle je návod, jak složit Rubikovou kostku. Ono je většinou problém, když ji dostanu, takže většina lidí udělá tady tohle, prostě ji rozloží a pak neví, jak ji mají složit, tak ji na celkem dost dlouho dají pryč. Ale pak jsou návody na YouTube, které mají třeba hodinu. Tohle je taková zkrácená verze. Prvně uděláme si z toho příběh, aby to nebylo nudný. Hodně špatný osvětlení. Já bych začal tím, že najdu žlutý střed tady. Tohle jsou vlastně středy, že jo, tady a tady. Je jich tam 6, řekl jsem jich 7, jelikož žlutý jsem řekl 2krát. A ten žlutý je jakoby sýr. On je ve sklepě a je to sýr. A tady se musí dostat 4 myšky. Jedna už tady je. Je to bílá myška. Všechny jsou bílí. Jo? Třeba tady jsou rovnou 2. Tahle se musí dostat dolů, k tomu, vlastně nahoru k tomu sýru. Ona tam prostě zaběhne, jednoduše otočením. Tady tohle je takový větší problém, protože tak tahle se musí otočit takhle a pak teprve může jít dolů. A pak zase ale vyleze tady tahle. Tak ta se otočí sem a nahoru a je tam. Už máme 3 myšky dohromady. Potom tady je ještě jedna. Tady přímo. Podívám se, že musí být tady, takže ji musím dostat na druhou stranu. Šup. Teďka ji otočím. A měla by tady vzniknout takováhle kytička. Tohle to tady být nemusí, ty rohy. To se tam dá potom. Vlastně tady by měly být 4, tady a tady by měly být 4 bílé kostičky. Jo. Takže. Teďka jsou už najezený toho sýra. A v tom sýru byly 4 klíče. A každá myš snědla 1 klíč. Třeba tady tahle myška nahoře snědla oranžový klíč. Oranžový klíč. Tahle myška snědla oranžový klíč. Takže dáme si to nahoru. To je asi nejjednodušší si to dát nahoru. A teďka, když ona snědla oranžový klíč, musí najít oranžový dveře, aby mohla zaběhnout do sklepa. Aby se skovala v kočce. Jo. Tady je myš, tady oranžový klíč v jejím bříšku a tady modrý dveře. To nefunguje. Tady jsou červený a tady jsou oranžový dveře. Takže ona tam přiběhne a teďka je odemkne. Tak. A už je jedna ve sklepě. Tak, teďka druhá. Snědla třeba ta dole, snědla zelený klíč, takže musí najít zelený dveře. Tady je modrá a na druhé straně modrý bývá zelená. Takže se tam musí dostat. Přeběhne jedno, přeběhne druhý políčko. A teďka je tady, takže jediný, co stačí, je otočit to dolů. Teďka už jsou ve sklepě myšky 2. Jedna tady a jedna tady. Teďka se udělá ten stejný postup, ještě 2krát, měním svůj pozici. Tak, teďka sem a sem ještě se nedostaly myšky, což je červená a modrá. A to jsou jediný 2, co tady máme. Červená a modrá. Tahle ta modrá už je na svém místě, takže tu otočíme jako první. Jo? Modrá myška. A nemůže se stát, že by se navzájem jako vyhodili, protože každá má svoje dveře. A tady ta poslední je červená. A ta je tady. Červená. Takhle vždycky 2. To se otočí a máme tady plus. Někdy se stane, že je tady tohle, ale to už je taková maličkost. Teďka už to
teďka už to bude trošku těžší. A to jako hodně těžší. Protože spadlo mi světlo. Tak, teďka. Tam budou honit, tyhle ani nejsou na správném, no tahle je, ale. A teďka to bude i s kočkama. To už je mnohem složitější. A kočky, všechny kočky, což jsou tady tyhle, bílý, ale růžky, ty by tady měly být jenom 2, tady jedna a tady druhá. Tohle je takový trošku jako problém, že je to tam nahoře, ale to se spraví tím, že jsou v jedné řadě. Pokud by nebyly, tak tam rozhodně bude jiná z těchto 2. To se nemůže stát, že by tam nebyla. To už mám otestovaný. Takže, tahle to je kočka, ta se najedla, úplně se přejedla a snědla 2 klíče. A musí projít 2 dveřma, protože ona se přejedla a je tak tlustá, že se nevejde do jedních dveří. Takže musí prostě 2 dveře. Tady tahle kočka snědla modrý a oranžový klíč. Tady jsou červený dveře, tady jsou oranžový. Takže se dostane k oranžovým, ale tady jsou zelený a oranžový a ona má k modrým a oranžovým dveřím klíč. Takže se posune a tady jsou modrý dveře a tady jsou oranžový. Musí to udělat takovou šipku, nebo když je to naopak, což nedoporučuju, tak takový jako Včko. Vlastně takovýhle jakoby Včko, jo. Nejlepší je mít ty myšky vždycky dole. Jenom na začátku, jak se dělá ta kytička, tak se to může různě otáčet. Tak, tady tahle už má svoje místo. Zelená, oranžová. Oranžová je teda modrá a oranžová. Modrá je tady a oranžová je tady. Takže teďka tady zaklepe na té straně, který je blíž. Kdyby zaklepela tady, tam nedošáhne. Takže musí tady, ťuk, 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 schová se dál od těch dveří. Vyleze myška se podívat, co se to tam děje. Kočka po ní skočí a spadnou do sklepa. A tady už je tady tenhle rožek, tady má být. Tady. A sedí to i barvama. Jo. Potom, tady je ta druhá, ta se automaticky spravila. Jak mi to záhadně nejde zaostřit. Už. Ta snědla červený a zelený. Tady je červený, tady je zelený. Zaklepe tentokrát sem, ťuk, ťuk, ťuk. Sková se, vyběhne myška se podívat, co se děje. Ta tam skočí a spadnou oba 2 do sklepa. Teďka máme tenhle rožek. Tady a tady. Potom tady je nová kočka, protože prostě se přitoulala ze zahrady nějakého souseda a protože jí nedal jídlo. Tak se najedla u vás a tady je, ona snědla červený a modrý klíč. Tady je červená a tady je zelená. Takže se musí pohnout sem a tady je červená a modrá. Modrá, to by mělo být tady, takhle a tady nahoře a tady. Když tady je, tak zase zaklepe, sková se, myš vyběhne, kdo to tam klepal. Hop a oba 2 spadnou. Teďka jsme udělali tady. Teďka to už je všechno. Teďka celá dolní linka tady, tady, tady a tady je hotová. Ale co ta prostřední a ta vrchní a tohle, to se udělá. Prostřední teďka jdeme. Teďka budeme dělat stromečky a papoušky. To je moje ruce. Takže tady je jeden stromeček. Musí to být taková jako, prostě to vypadá jako stromeček. Tady linka a tady čudlík. Jenže stromečky mají, prostě tohle je stromeček a na něm musí být papoušek, který má stejnou barvu tělíčka, jako má stromeček. Tady je tělo a tady je hlava. A hlavu nesmí mít žlutou. Pokud bude mít žlutou hlavu, tak nám prostě nepatří. Je to nějaký papouščí zrádce, co se chce dostat k vám domů. Tady je teda zelený, tak hledáme. Tady je žlutá. Tady je oranžová. Tady je... tady počkat.
oranžová a zelená. To prostě oranžová. Ta přijde sem, jo. Teďka je tady oranžový stromeček. Je to takový jakoby T, ale naopak. Jo. A tady se musíme ujistit, že to není žlutý. Kdyby to bylo žlutý, je to papouščí zrádce. Takže teďka, když máme tohle, on má oranžový tělíčko, stojí na oranžovém stromě a má zelenou hlavu. A když má zelenou hlavu, tak si musí dostat sem. Mezi tyhle dvě. Takže, tady je papoušek. Jo. On zaťuká sem, protože to je zelená a on má zelenou hlavu. Tak semka zaťuká. Sková se, tady vyleze kočka. Co se to děje? Šup, skočí po ní, ta se lekne a zůstane na stromě. Teďka se tady pere kočka s papouškem. Už se nic nikam nemusí přesunovat, už je to tak, jak to má být. A teďka se udělá to, co se dělalo s kočkou. Ťuk, ťuk. Hop. Kdo je tam? Šup. A spadli. A teďka jsme udělali tohle. Tady a tady. Tohle se udělá se všema. Třeba tady je modrá, ale pozor. Žlutá. Nesmí být. Tady je červená a zelená. To je dobrý. Tady je zelená, tady je červená. Takže ťuk, ťuk. Sková se. Hop. Kdo to byl? Bum. Bum. A jsou oba dva na stromě teďka. Udělalo to takový esko. Ale to nemusí udělat vždycky, to je jenom taková jako náhoda. Si myslím. Ne. Teďka ťuk, ťuk. Šup. A kdo je tam? Bum. A spadli do sklepa. Teďka vždycky tam musí být tohle, pokud ne, tak prostě je to udělaný špatně, nebo jste někde posunuli kostičku jinak a jako je nejlepší to udělat znova, než to vracet o ty tahy, protože to je těžký. Tady všude je žlutá, tady je modrá, červená. Oranžová, červená. Ťuk, ťuk, hop, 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 hop. Ťuk, ťuk. A hop, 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 hop. A teďka je celý tyhle dvě řady, takhle, a takhle jsou všechny hotový. A teďka budeme dělat vršek. Teďka si možná říkáte, no jo, ale co tahle řada? Prvně se musí udělat vršek, to je prostě pravidlo. Musí být žlutej. Jo, pokud není žlutej, nebo jako nemusí, ale potom všechny barvy budou jinak. Nejlepší je prostě, když začínáte bílou a jinak vás to hodně zmate. Tady je žlutý střed, jo. Tady. Přímo tady. To dává smysl. Doufám. Takže. Se omlouvám. Vlastně žlutý střed. Nejlepší je, když si najdete aspoň jednu z těch kostiček, pokud tam není, nevadí. Já si vyberu třeba tuhle. Tady je žlutá. A vy otočíte volantem doprava. Jenom tímhle s tím a takhle. Otočíte volantem doprava. Dáte to nahoru. Doleva. Dolů. Doprava. A vrátíte volant. Tenhle cyklus je potřeba. Potom by vám to z jedné tečky mělo udělat tohle. Pokud tam máte víc než tečku, tak počkejte. Musí tam být buď tohle, buď tečka, takovýhle, jakoby L-ko, může to být otočený různě, minus, anebo plus, nebo prostě křížek. Takže, teďka, když máme udělaný takovýhle, jakoby otočený L-ko, takový růžek, tak co se s ním musí udělat? To stejný, ale musí být takhle. Musí být takhle otočený. Když nebude, tak uděláte růžek jinde. Takže. Dobře. Tady je růžek. Dáte to takhle. Nic s ničím neotáčíte, jenom kostku takhle. Teďka zase otočíte volantem a zase nahoru, doleva, dolů, doprava. A vrátíte to, volant. Teďka byste měli mít buď
čárku, já mám J, ale to ničemu nevadí, prostě čárka, a nebo mínus. To je v podstatě úplně to stejný, jenom je to jinak otočený. Udělejte si z toho mínus všichni. Takhle to otočte. Teďka to takhle otočíte, zase mínus tam musí být. Otočíte a dáte nahoru, doleva, dolů, doprava a otočíte zpátky. Máte tady plus. A teď si zahrajeme na mechanika. Vyberte si nějakou barvu z těchto 4. Může být buď modrá, červená, zelená, anebo oranžová. Já si vyberu třeba modrou. Tohle je vlastně střecha toho auta. Tohle je auto, tady jsou 2 kola a tady je podvozek. A my musíme vyměnit ty kola. Musí být žlutý vždycky. A pro tohle jsou určitý pravidla. Když tady není žlutý, ale tady je, tak si to musí nahoru, doleva, dolů, doprava udělat. Ale 2krát. Tady jo. Nahoru, doleva, dolů, doprava. A to, že se vám to teďka trošku rozmotalo, nesmíte tu stěnu ztratit, ani s tím nějak pohnout. Nahoru, doleva, dolů, doprava. Dobře, teďka se to možná taky trošku rozmotalo, ale to je jedno. Tady už je to dole. Tady už nic není. Posouváte kola. Teď je to zase tady, takže 2krát. Nahoru, doleva, dolů, doprava. Nahoru, doleva, dolů, doprava. Teďka pořád. Ale už tady máte... Už vám chybí jenom 2. Posunete, jejda, a teďka je to tady. A to je problém. Nebo jako není, ale musíte to udělat 4krát. Nahoru, doleva, dolů, doprava. Nahoru, doleva, dolů, doprava. A ještě 2krát. Nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A máte to tady. Otočím ještě jednou a tady to je. Takže ještě... Teďka to udělám jenom 2krát. Normálně se to dělá 4krát, ale nahoru, doleva, dolů, doprava, nahoru, doleva, dolů, doprava. A teď vidíte, že je to tady. Takže teďka 2krát. 1, 2. Tak, a je to. Teďka už to může zatočit, jak chcete. Tak, teďka si povíme krátký příběh v příběhu. Tohle, tady už je to, já už to mám hotový, ale já to udělám ještě jednou, jo, jako. Tak, Pepíček si řekl, že půjde s kamarády bobovat. Tady si vzal zrovna zelené boby, ano, zelené boby. A ty s nima jel po zemi, takže je otočil a oni byli jako na druhé straně, nechcete přece jezdit po spodku. A pak hodně nasněžilo přes noc. Tady jsou ty boby dole, jo, boby. A Pepíček jel s kamarádama z kopce. Jenže kamarádi v polovině kopce vypadli, protože se nedrželi. Pepíček se pevně držel, takže si jel dolů. Podíval se na ně a udělal ha, ha. Vyjel pro ně nahoru půl kopce, nasedli, sjeli to a udělali ha, ha. Teďka by mělo vzniknout jako takovéhle 2 bílé řady a 1 žlutá. Dobře. A teďka vyjeli kopec. Celý, 2krát. Potom, já to musím dělat ještě jednou, tohle se normálně neděje, protože já jsem to jenom ukazoval, počkat, složíme to tak. Ježiš, teďka jsem to úplně pomotal. Chviličku. Tak, dobrý, a je to tady. Teďka tady by měla být jedna celá lajna, ano. To se dá, aby to bylo celý. Zbytek tady může být rozvrtaný, nemusí. Pokud je, tady tyhle, pokud jsou, tak si musíte svíct na kole, zmást je a oni budou jakoby zmatený, takže půjdou na jiný místa. Tak a teďka jedete z kopce na kole. Jedete z kopce.
Ale kdybyste jeli pořád dolů, tak se vybouráte. Takže zatočíte doleva. Jedete, zatočíte doprava. Jedete, zatočíte doprava a jedete, zatočíte doleva. Ježišmarja, teďka se vám rozbilo kolo. Tak musíte dát nový kolo, zašroubovat ho tam a přimontovat řídítka. A tram tarada, kostka je složená.